Tak jo, ahoj. Jak už jsem říkal včera při představení, já jsem Honza Vodáč, dělám v ShopTetu a chtěl bych vám dneska říct něco o tom, jak skriptovací jazyk ke skriptování přišel, a ne pár slov o banu. První bych chtěl říct, co vlastně myslím tím skriptováním. Myslím tím takovou tu automatizaci rutinních úkolů kolem projektu, že si prostě chcete napsat nějaký typicky bashový skriptík, který za vás udělá nějakou práci, kterou byste jinak dělali manuálně. Případně nějaký skriptík do nějakého CIčka a podobně. Není to teda to skriptování v browseru, který bývá JavaScriptu běžný. Tak. První, co bych chtěl říct, takže jako bash není úplně dokonalý. To asi uznají všichni. Má syntaxi, se kterou není úplně každý kamarád, dokáže být taková trošku komplikovaná. Když začnete psát nějaký krátký skriptík, tak je to v pohodě, ale v momentě, kdy vám to začíná předůstat přes hlavu, tak tam trošku strukturovat ten kód, není to úplně ono. Jestli jste někdy koukali na to, jak se jako dá testovat bash, tak to taky jako není úplně jednoduchá věc a není to jako moc přirozený v tom jazyce. Nějaký asynchronní operace, to jako v bashi je poměrně taky komplikovaný, že jo? Můžete to pustit na pozadí, nějaký proces, waitovat, jo? A pak zase nemáte výsledek z toho, jo? Takže nehandluje se to tam hezky. Co se týče externích knihoven, tak jako taky to není úplně běžný přístup, třeba takový typický parsování argumentů, command liney, tak to si ve výsledku každý napíše sám znova, pak každý ten skript se chová jinak, jo? Není to moc standardizovaný. No a o typové bezpečnosti nemá ani skoro cenu mluvit. Respektive ona tam je, protože to je všechno string. Tak, teď bych vám chtěl říct něco o tom use caseu, co jsme měli pro to naše skriptování. Protože bez use caseu jako, to je zbytečný představovat nějakou technologii. Používáme GitHub. Na GitHubu můžete vidět, že máme... Nevím, co je to ukazovátko, tohle? Jo. Máme takhle issue, pull request a u ní máme takhle zmíněnou issue a odkaz na to číslo issue. Tady to asi není moc dobře vidět na projektoru, je tam normálně hash a číslo. A v momentě, kdy někdo založí takovýhle pull request nebo ho zedituje, tak se to do té přilinkované issue propíše do takzvaného task listu, to je jenom kus prostě speciálně formátovaného markdownu. A to je v podstatě celý. A chtěli jsme si, tohle jsme dlouho udržovali manuálně, a až mi to bylo blbý, že prostě vždycky, když člověk založí tam pull request, napíše tam tu issue, tak do ní musí jít a napsat tam ještě číslo toho pull requestu, protože jsme to chtěli mít nahoře v tom description, ty související pull requesty. No, tak jsem k tomu začal psát skript. Začal jsem pěkně v bashově. Tohle to je jinak kód vygenerovaný ChatGPT, protože se mi to nechtělo dohledávat někde v historii a možná to ani v Gitu není. Takže tohle to vygenerovalo ChatGPT. V podstatě je to reakce na nějaký webhook, z toho webhooku se vytáhne nějaký to číslo tý issue. Tahle ta fáze byla docela dobrá. No a pak přišlo to horší, parsování tohodlen toho kusu. Kde vlastně může být nějaký description před tím task listem, pak je ten task list, pak může být něco potom. V tom task listu jsme ty pull requesty chtěli mít seřazený podle nějakého klíče a tohle to jako naparsovat a zase zpátky naformátovat v bashi, případně nějaký set, ok a podobně, nebylo to vůbec jednoduchý. Tak jsem začal koukat po nějakých alternativách, co by se dalo použít i v GitHub Actions. A tím, že vlastně celý ten tým, který tady v tom repu pracuje, tak jsou frontendisti, tak pro mě bylo docela přirozený začít s JavaScriptem, aby i oni vlastně mohli ten kód vzít, rozuměli by mu, dokázali by ho upravovat. A narazil jsem na ban, respektive já už jsem o něm věděl předem. Ban je vlastně JavaScript runtime, takže pro ty lidi, co dělají na frontendu, pohoda, rozumějí tomu. Součástí toho jazyka je i package manager. V tuhle chvíli to asi nemusí být moc zajímavý, ukážu za chvilku. Součástí je test runner, takže člověk nemusí vybírat, co vlastně za test runner použije, jestli tam dá jest, vtest nebo cokoliv jiného. A ještě je součástí bundler, což vlastně pro skripty není důležitý,
ale kdybyste chtěli potom psát nějaký frontendy, tak vám to dokáže i zbandlovat. Tak, band dokáže spouštět jak JavaScript, tak TypeScript, což zrovna u nás bylo fajn, protože ty věci máme v TypeScriptu a nebyl tam teda potřeba ten krok, kdy to vlastně kompilujete z TypeScriptu do JavaScriptu, abyste to mohli nodem pak spustit někde, což je hrozný oprus. Takže to bylo super. Vlastně na pozadí BAN používá JavaScript Core ze Safari, zatímco Node byl založený na V8. A v dnešní době už to vypadá, že ten JavaScript Core je jako rychlejší než V8. A co vlastně bylo důležité pro nás, takže mnohem rychleji startuje. Což na ty skripty je bezva. Pustíte skript a ono vám prostě za chviličku skončí a nečekáte tam tu dobu, než jako naběhne ten Node, který teprve začne vykonávat JavaScript. Přímo na homepage BANu se jako chlubí tím, jak je to strašně rychlý, ale jako ta performance zaběhu, jak rychle to dokáže zpracovávat requesty a podobně, to pro nás nebylo zase tak důležitý, jak jsem říkal, důležitější byl ten rychlej start. Což tady, když si vemu nějaký Hello World script, tak když to spustím Nodem, tak tam vidím nějakých 77 milisekund, když to pustím přes BAN 13. OK, když pustím tu naši GitHub Action, tam už je ten rozdíl trošku větší. BAN 54 milisekund, Node 283, už se to začíná trošku natahovat. Takže tohle si myslím, že pro skripty je důležitý, obzvlášť v situaci, kdy pak člověk třeba do sebe začne pipovat, tak každý vlastně ten start toho Node procesu to docela natáhne. Tak co se týče toho package manageru, tak do těch GitHub Actions, na to CIčko, je to úplně úžasná věc, protože nemusí tam být takový ten krok, kdy pustíte neplný install a teď čekáte, až se vám to postahuje a pak teprve můžete pustit ten skript. Tady prostě pustíte ban run a ono to automaticky nainstaluje dependency, pak to rovnou pokračuje s spuštěním toho skriptu. Plus to ještě jako cacheuje ty dependencies, takže pokud jste je použili už předtím někde na nějakým jiným projektu, tak už je to samozřejmě znova nestahuje. A co je tam úžasný, takže máte vlastně inkludnutý do toho test runner, takže v momentě, kdy si začnete psát nějaký jednoduchý skriptík, tak tam není taková ta bariéra, jako kdy už bych tam měl přidat ten jest, abych si mohl testovat jednu malou utility funkci, jako vyplatí se mi to, že budu muset instalovat další dependencies, bude to prostě dlouhavější ten start, tady je to součástí jazyka, pustíte testy a jede to. No, a co říct závěrem? Pro nás bylo důležité, že to je jeden jazyk, frontendisti pracují s TypeScriptem, můžou si skočit do toho skriptu, upravit ho, rozumějí tomu, jednoduše se to dá spustit. Vlastně máte součástí, jak jsem říkal, ty testy, package manager, nemusíte vybírat npm, yarn, pnpm, nevím. A jediné, na co jsem tam narazil, tak byly drobné problémy s kompatibilitou, kde vlastně BAN se snaží být jednak jedný kompatibilní s Nodem, ale v určitých edge casech to úplně nefunguje, typicky nějaký klásy, kde se vyhazují exceptiony, tak se mi stalo, že u nějaký knihovny ta exceptiona proletěla až úplně jako ven, zabila celý ten proces a neodchytil to try-catch, který předtím v Nodu zafungoval. Jo, nevím proč, prostě tam byla nějaká drobná chybka, ale bylo to v BANu 0.7, teď už je 1.0, tady byl vydaný, takže by to mohlo být o něco lepší. Tak jo, tak to je za mě všechno.